A ráda bych vám představila více do detailu pozici, kterou máme na webu Nový start, obchodní manažer s Němčinou. Hledáme ji pro třebíckou společnost, která působí v textilním průmyslu a momentálně hledá posilu do obchodního týmu, převážně pro jejich klíčové zákazníky, kteří jsou v Německu a potom v Rakousku a dalších německy mluvících zemích. Hledají zkrátka posilu svého obchodního týmu na budování už jejich stávajících zákaznických vztahů, tak hledání potom třeba nových zákazníků. Takže si představují už zkušeného obchodáka, který už obchodoval na německy mluvících trzích, Německo, Rakousko, Švýcarsko a umí teda samozřejmě aktivně německy. Nabízí na oplátku velmi slušný plat, už jakoby ve fixu, k tomu ještě teda provize, samozřejmě dostanete auto i k soukromým účelům a nebojte se nějakého úplně extra častého cestování, čeká vás zhruba tak jedna, dvě služební cesty během měsíce. Tak pojďme se podívat na to, co vás čeká za náplň práce. Takže budete prohlubovat vztahy se stávajícími zákazníky a budovat nové vztahy, převážně teda zaměření Německo-Rakousko poskytovat podporu a poradenství stávajícím zákazníkům, řešit reklamace v té první línii, že samozřejmě potom to předáváte reklamačním technikům ve firmě, ale prostě vy jste ten první kontakt s tím zákazníkem, tvorba nabídek pro stávající a nové zákazníky, provádět analýzu požadavků zákazníků, přijímat objednávky a zpracovávat, jinak samozřejmě zde mají zákaznický servis, takže zase je to jenom ta první línie a potom to předáváte do back office, komunikovat s realizačním týmem a nadřízeným, cestovat a navštivovat stávající i nové zákazníky a samozřejmě tematické veletrhy. Nabízí zázemí, stabilní společnosti, práci v mezinárodním týmu, pozvolně zaškolení zkušenými kolegy, oni úplně netlačí na to, aby hned jste prodávali, hned jste měli tržby, je to firma, která si potrpí na tom, abyste budovali dlouhodobé vztahy a i to zaškolení. Mají představu, že tři měsíce, půl roku bude trvat v podstatě, než se vůbec dostanete do těch jejich produktů, než to pochopíte, čím oni se zaobědají, čím jsou výjimečně a teprve potom vlastně budete jezdit za těmi zákazníky. Takže oni ví, že všechno potřebuje čas, takže žádný tlak nějak na tom začátku vyvíjen určitě nebude. Po zaškolení můžete využívat home office klidně i dva dny v týdnu, nabízí flexibilní pracovní dobu, pět týdnů dovolené, cestování, jak jsem zmínila, zhruba jednou až dvakrát měsíčně, což si samozřejmě nasmlouváte sami podle vašeho diáře. Profesní vzdělávání a další osobní růst, příspěvek na dopravu, a životní pojištění, příspěvek na volnočasové aktivity a zdraví a příspěvek na stravování. Místo výkonu práce kancelář Třebíč, střídavě třeba s vaším home officem a samozřejmě střídavě na cestách potom Německo, Rakousko, Švýcarsko a další Německo německým mluvící země v rámci Evropy. Pokud vás pozice zaujala, určitě nám pošlete životopis. Těch obchodělských pozic máme více. Tato bych řekla, že je tak jako nejzajímavější a nejlépe placená, takže určitě se o tom do detailu můžeme potom už pobavit na individuální meetingu. Stačí poslat životopis a buď to já, anebo kolegyňka Andrá Popková se na základě vašeho životopisu s vámi skontaktujeme, domluvíme si online meeting, kde probereme veškeré detaily a můžete zahájit kariéru třeba v této firmě, anebo na nějaké třeba další nabídce, kterou společně probereme. Tak my se na vás budeme těšit a do té doby se mějte krásně a užívejte léta.